Kulatý stůl Národního konventu o EU tentokrát diskutoval evropský sociální pilíř. Návrh na jeho vznik představil loni předseda Evropské komise Jean-Claude Juncker. Jeho finální podobu budeme znát na konci března. Zaměstnavatelé jsou trochu skeptičtí k pilíři sociálních práv jako novému nástroji. Raději by zvolili lepší využití evropského semestru. Nicméně, pokud má mít evropský pilíř sociálních práv přidanou hodnotu, měl by skutečně vést k zlepšení rámcových podmínek v Evropské unii pro vytváření pracovních míst a integraci na trh práce. My si myslíme, že jednoznačně musí dojít k tomu, že evropský pilíř sociálních práv musí být založen na vymahatelnosti. To znamená, v žádném případě nemůže jít o nějaká doporučení či něco podobně měkkého, ale musí jít o skutečně silnou, legislativně podloženou a vymahatelnou formu. Především bychom se měli soustředit na to, aby lidé, kteří dělají stejnou práci, měli stejnou odměnu. Vlastně nemůžeme být v situaci, kdy rozdíly v platech za stejnou práci jsou v Evropě podle různých zemí pětkrát vyšší než třeba ve Spojených státech. Ty nůžky potřebujeme zavírat. Měli bychom se taky soustředit na to, aby firma, která vytváří zisky, aby ty zisky zůstávaly v zemi, kde je vytváří. Ať už to je pomocí navyšování platů svých zaměstnanců nebo pomocí investic zpátky do té země, kde ta firma působí. Z tohoto pohledu by se rozhodně mohlo začít prostřednictvím stanovení minimální mzdy. To neznamená v nominální hodnotě, ale například v poměrové hodnotě výše minimální mzdy k poměru příjmu. To samozřejmě vybudí diskuzi na téma, zda aktuální minimální mzdy v EU zodpovídají tomu, kde by to mohlo být, to znamená podle ekonomické výkonnosti, produktivity práce a podobně. A z tohoto pohledu Česká republika může se na to dívat, jak uzná za vhodné, ale i při jakémkoliv z těchto parametrů vyjde, že česká minimální mzda bude muset poměrně radikálně vzrůst s ohledem na její podhodnocení. Takže já si myslím, že pokud myslíme evropský pilíř sociální práv vážně, tak toto je jediná cesta, jak bychom mohli přijít ke skutečné mzdové konvergenci a ne divergenci, která bohužel v mnoha případech dále pokračuje. A třetí věc, která je pro mě velmi důležitá, tak je taky mnohem větší ochota lidí bojovat za svá práva, protože přece jenom všechno za ně stát neudělá, lidi sami taky musí říct, že něco chtějí. Evropský pilíř sociálních práv hovoří o široké nabídce prvků, které by byly součástí tohoto pilíře, ale pro Českou republiku si myslím, že by bylo vhodné rozvíjet zejména referenční rámce, pokud se týká vzdělávání, odborné přípravy, učňovského školství, ale také nových forem práce a flexibilních časových úprav. Je jasné, že mizí ten starý model, kdy člověk něco vystuduje a pak celý život dělá to samé. Čili první věc je změna vzdělávacího systému. Tak by se lidi především uměli neustále učit, aby se dokázali přizpůsobit tomu, že za život třikrát úplně změní to, co dělají. Obávám se, že z některých části i politického spektra vychází rozdílné signály, než to, aby evropský pilíř byl. A v tom případě, když by ho někdo nechtěl, tak by měl vydefinovat, proč jej nechce a zda si je schopen uvědomit důvody, respektive důsledky, jaké to může přinést ve chvíli, kdy budeme mít další například exity z Evropské unie. A to už může být skutečně velmi vážné, ale bohužel už to může být pozdě. Takže při této diskuzi bychom měli být otevření. Jiná forma podle našeho soudu ani možná není. Evropská unie dnes čelí několika závažným krizím najednou. V historii se jí to zatím nepřihodilo. A právě v této situaci je strašně důležité, aby lidé podporovali Evropskou unii a vůbec celý ten proces evropského sjednocování, poněvadž mluvíme-li za Českou republiku, tak my tady nemáme žádnou jinou perspektivu bezpečné a dobré budoucnosti.
My jsme přesvědčeni, že musí to začít skutečně otevřenou diskuzi v každé členské zemi, nevýjímaje Českou republiku. Když dnes v České republice důvěřuje Evropské unii a jejím institucím jenom čtvrtina dospělé populace, tak pak se velmi těžko vymýšlí solidní, sociální a dobře fungující pilíř. Takže podstatnou úlohou je zprostředkovat to, co by Evropská unie mohla nabídnout přímo jednotlivým občanům. Nebude to jednoduché, názory se různí, ale bez podpory občanů Evropská unie jako demokratická instituce přežít prostě nemůže.